Darmošlap. Tradičně vás vítá, vážení darmodiváci, ze 7. dne mého putování z Úvalu u Prahy na nejsevernější bod České republiky. Ten je mimochodem právě za mnou a já tímto 7. dnem, který mám vytýčený pouze na 10 kilometrů, se chci dostat do Vilémova u Šluknova, nebo jak se to jmenuje, Vilémov. No prostě tak nějak, tam chci nasednout na vlak a pokračovat dál. Dneska máme čtvrtek, mě ty dny hrozně matou, čtvrtek 11.6.2020. Tak, tolik na úvod. Jo, už vím, chci vás teďka vrátit do rána, abyste se podívali, co se ráno dělo, ale hlavně tam, jak zjistíte podrobnosti o místě tady toho nejsevernějšího bodu. Nalez jsem tady pár různých zajímavostí, tak se na to podívejte. Jsem už hroznej, to se omlouvám. Běžte spát do rána. Moje 6. poslední ráno. Mokrej les. Mokrej stan. Mokrej nejsevernější bod. Tamhle je přístřešek někde. Tamhle je vidět monument. Ten kus kamene. Já si vůbec nespěchám, je 9:30. Užívám si tohle krásný ráno, prostě v přírodě, protože mě čeká cesta zpátky do města, do civilizace, takže určitě není kam spěchat. Já se přesouvám už do své jídelny a rozhodl jsem se, že to dneska chci mít slavnostní, poslední snídaně. Tak jsem si dovolil dvojitou porci dneska a pak čaj, káva, nevím, uvidí se, na co budu mít větší chuť, tak abych to správně oslavil. Mám pocit, že tady je všechno spíš udržováno německou stranou než Čechy. Ten podíl tady je malej, vidíte, tady ten přístřešek, taky německy označený. Na druhou stranu, teď jsem v Německu, až teď se dostávám vlastně do Čech. My tady máme značení, pak tady česká, někdo z Havířova, 6.7.2017, zanechal nesmazatelně ve stromu svoji stopu, aby to nebylo málo, protože dřevo může strouchnivět, tak tady to je ještě se stejným datumem jednou v nerezu. Pár slz tady z toho skáplo. No a tady jsou informace v češtině na české straně. Taky musím ocenit tu důmyslnost německé strany, vlastně pařez. Uřízlej, blbě by se na něm sedělo, tak je doplněný o nástavbu. Ještě jeden vstup si dovolím, až si sem uděláte někdy cestu, tak tady nezapomeňte, je vrcholová kniha, jsou tady 3 propisky, já jsem se do ní včera zapsal, dal jsem to i do střihu, ježiši, pardon, a zase je to značený německy, protože to na německé straně je, a po mně tady v tuhle chvíli nikdo nebyl. Takže jsem zatím poslední, 11. se teprve čeká, kdo dorazí. Je tady samolepka. No, vidíte v tom jazyce, kterýmu nerozumím. No a jde se na to. V tuhle chvíli si troufnu říct, že nejsevernější stan v České republice brzo padne a štafetu tak předá jinému stanu. A další noc už bohužel v posteli. Po mně zůstalo už jen suché místo ve tvaru 6 úhelníků a vzpomínky. Poslední fotky a já toto místo opouštím. Je 11:45 a na nejsevernější bod přišli první 2 turisti dnešního dne. A ještě než přišli, tak jsem rychle stihnul ukrýt
moje dvě navštívenky na tajný místa. Takže jak se sem třeba někdy podíváte, tak zkuste, jestli je najdete. Není to tak složitý. Třeba je najdou už oni. Viděli jste ráno, teď jsme spolu zpátky na trailu a já jdu přesně po hranici České republiky s Německem. Německo máme napravo, Českou republiku máme nalevo. To bílé jsou hraniční kameny, to bílé se žlutým je turistické značení, jdu po žluté. Děkuju klubu českých turistů České republiky. Díky nim vydělávám mobilní telefon z kapsy asi tak o 50% méně, než bych standardně musel. Děkuji, klube. Tady jinak vidíte hraniční kámen. Můžete vidět, že hranice nejsou úplně vždycky jistá věc, takže proto tady z důvodu té nejistoty je napsaný, že ta hranice jako vede tady někde zhruba plus minus, jo? Plus minus, tady takhle někde je ta hranice. Proto takhle to mají hezky značený. Ty nejsevernější body, které můžete do horobraní nabrat, jsou tady. Jmenuje se to Buková hora a už tady nic severnějšího není. Stále procházím přímo po hranicích s Německem a je to tady hodně vlhký, je tady hodně vody, vlhkosti. A při snídaní jsem děkoval všem, co mě natankovali vodu. A v souvislosti s tím jsem si uvědomil, jak děsivý sucho v Čechách je a jak velký problémy s vodou máme. Bojím se toho, že jednou nastane čas, kdy u někoho zazvonit a říct jim, mohl byste mi natočit trošku vody, bude nereálný, nemožný nebo extrémně drahý. A přitom jsem si vzpomněl na jeden vynikající dokument, ale naprosto vynikající. Je to taková studie jednoho Slováka, je to na YouTube, jmenuje se to Klimatická chyba. Je to neuvěřitelná věc. Pokud se trošku zajímáte o ekologii nebo o to, co vás čeká v budoucnosti, jak se vám bude dařit, tak se na to určitě podívejte. Klimatická chyba ve slovenštině. Úžasný. Neuvěřitelný pán, který všechno podloží přímo jejich testy. No, nebudu to komentovat. Teď radši, abych tady nezapadl někde do bažiny. Ty vody teďka už je tady až moc. Dobrá, konec vstupu o ekologii a o vodě. Mimochodem, pokud budete x dnů chodit s 2,8 litrovými lahvemi na zádech a budete vodu používat tomu, co ji používám já, vaření, pití, hygiena, tak si začnete velice vážit. Jakey to taky dobře ví, tohle jsme se naučili, si vody vážit, a když pak jste v civilizaci a máte vylít sklenici vodu do dřezu, jinak čísla, které teďka řeknu, asi znáte, na planetě je pouze 3% sladké vody a pouze 1% vody je pitné. Takže pitná sladká voda, 1%, to ale asi víte. A pro hledače kešek bych řekl, že tohleto je keška. Pokud byste se rozhodovali, jestli se podívat na nejsevernější nebo na nejjižnější bod České republiky, tak výhodou toho nejsevernějšího je to, že tady je vlastně takový okruh podél hranic a vy tak tam jednou cestou přijdete a jinou cestou odejdete. Zatímco u nejjižnějšího bodu poměrně dlouho jdete po jedné cestě tam a pak se musíte stejnou cestou vracet od rakouských hranic. Vůbec mě tady to místo nechce opouštět. Vím, že někde tam vepředu je vlaková zastávka, která je vstupní branou zpátky k vám. Vrátí mě zpátky do civilizace. To se mě úplně ještě nechce, ale musím. Vyšel jsem minulý týden v pátek, dneska je čtvrtek a budu mít ještě dost práce, abych vůbec večer dojel domů. Hrozně to uteklo. Kdybyste mě řekli, že jsem vyšel předčerejším, tak bych s tím souhlasil. Vůbec to nechápu. Končí to, nedá se nic dělat. Jsou i jiné věci než darmo šlapání, takže to musím takhle přijmout, ale je to báječný a vím, že tohle jsou poslední okamžiky, které si můžu užít ještě takhle venku v přírodě. Jak jste na tom vy? Na druhou stranu
Když jsem byl na Sněžce, tak jsem šel z Pardubic na Sněžku a zpátky. Za 5 dnů jsem ušel x kilometrů a 5 dnů jsem se nemyl. A pamatuju si, že ta sprcha byla úžasná po 5 dnech. A teď jsem to překonal, teď jsem 7 dní nemytej. To v oblečení se na mě už tak jako lepí, všechno je to hrozný. Už se do toho ani nemůžete nasoukat, je to jak kdyby to bylo opatlený nějakým tukem. A není to nic příjemného, už taky samozřejmě cítím něco jako a tak. A tak se těším na tu sprchu. V civilizaci zase jako po 7 dnech to bude nejlepší sprcha tohodle roku. Tak to zase jako musím říct, že tam jako si to užiju. Voda, to bude super. Darmo šlapový zvířátka dnes poprvé. Doufám, že už naposled. A já už si to opět štráduji obcí severní. Pak přejdu přes obec Lobedava, to už znáte ze včerejšího videa. Pak mě tam čeká Vilémov u Šluknova a tam už na mě ve 13.14 čeká co? A mě čeká vlak a jedu do Rumburka. Víte, jaký je rozdíl mezi televizí Nova a YouTubeovým kanálem Darmošlap? Žádnej, na obou ukazují zvířátka. Tam nahoře v kopcích jsem spal, tam je nejsevernější. Za 29 minut mi to jede a je to 3,3 km. Takže musím valit 7 km za hodinu. Snad to stihnu, držte palce. 10 minut, 1,5 km. Je to hodně nereální, ale bojuju. Vím, že pak půjdu v protisměru jízdy vlaku, tak případně na něj zkusím zamávat a uvidíme, jestli se dá stopnout si vlak. Tyjo, zatroubil na mě, no. On nezastavil, když mi viděl nikoho na perónu. Zjistil jsem, že i s Krosnou se dá běhat a on tu zastávku projel plnou rychlostí a to ještě zbývá minuta do odjezdu. Tyjo, tak to je škoda. Ale zjistil jsem, že teda s Krosnou se dá běhat, ale tyjo, tady kdybych stál, tyjo, a mával, by to dobrzdil. To je, ach jo, no udělal jsem maximum. A tahle prohra mě určitě zase posune, abych byl důslednější. Dokud nejsem doma, nejsem v cíli. Dokud nejsem doma, nejsem v cíli. A to jsem změnil nástupní stanici, abych měl příznivější směr. A zašel jsem si trošku, no, to nějaký zbrzdilo. Ne. No, potřeboval jsem to. Tak to mám. Potřeboval jsem klid na téhle lavičce. No tak ne, ještě nejsem v Praze, ale jdu přesedlat z vlakové zastávky na tu autobusovou a cíl mám stále stejný, čili Rumburk. Tímhle autobusem jsem přijel do Rumburku a teď se jdu podívat na nádraží, jestli tam mají pro mě lístek na vlak a sundávám si roušku. Hrozně mi překvapila ta doprava, jak je levná. Za 37 korun jsem překonal asi 25 km, takhle rychle. Zároveň pohodlný sedačky v linkovém autobuse, takhle sedět, to je prostě úžasný. Hrozně příjemný pocit po tom týdnu, kdy jsem vlastně furt jenom chodil. Ale trošku mě vadila ta rychlost. Seděl jsem zády ke směru jízdy a z ty kopce a tak ta rychlost mi nedělala úplně jako dobře. S odvyksem si asi. Nádraží právě v rekonstrukci asi. A nepojedu s českýma dráhama, ale vlakem Arriva. A jestli se nemýlím, tak přesně to jsou ty vlaky, co mají problém s tím výkonem, že nemůžou vyjet do kopců. Nějaký vojetý německý mašiny nebo tak. Mám pocit, že to je ono, ne? Arriva. Tady na severu Čech. Musím najít nějakou restauraci a udělám upload videa ze dne 6. No, pomalu asi přicházím na náměstí. Náměstí pěkný, ale najít tady nějakou
restauraci je docela obtížný. Tamhle vidím pizzerku, jak to zkusím. Jinak docela prázdno, no, co se hospod týče. Tak nevyšlo to tam, ale paní mě poradila restauraci u kostela. Tam prej dobře vařej. Tímhle směrem bude kostel, to bude restaurace u kostela. Pomalu se vracím z centra Rumburku zpět na vlakový nádraží. Naobědval jsem se, udělal jsem nějaký nákup u Vietnamce a jdu nasedat do vlaku a opouštím Rumburk. Mají tady moc hezký baráky, jako architekturu tady mají fakt pěknou. Tady kousek od Rumburku, nebo tady od centra, je další vrcholek Darmobraní, tak mi to skoro nedalo a říkal jsem si, že na něj ještě vyrazím. Ale ne, nechtěl jsem si kazit mapu, aby ty body hezky takhle šly v jedné linii z úval až nahoru na nejsevernější bod, takže další výstup jsem nedělal. Ale využil jsem mezičas na to, abych si spočítal, kolik celkem vrcholů jsem zdolal. Zjistil jsem, že jsem se dostal na číslo 29 a celkový počet získaných bodů nějakých necelých 12 700. No a v celkovém žebříčku za měsíc květen jsem zatím na 29. místě, což odpovídá počtu vrcholků, který jsem zdolal vlastně. To je náhoda. Ale samozřejmě teď se budu propadat a celoživotně jsem v Horobraní na 555. místě. Tak, tolik, co jsem nedělal ještě během oběda. Jinak moc zdravím do Horobraní. My jsme si prohodili nějaký e-maily. Až budu v Liberci, někdy se zastavím. Ještě jednou moc děkuju za takovouhle skvělou aplikaci, která mě prováděla celou tohle mojí cestou. Doufám, že spoustu z vás na ní přešlo nebo přejde. Je to prostě skvělý, takže zdravím do Liberce. Slavnou trojici, která to celý vymyslela, která zatím stojí. Moc vám fandím a budu vás samozřejmě nadále podporovat. A třeba se někdy uvidíme. Tolik Horobraní k Rumburku, v Rumburaku a dalším věcem. A teď už vlak. Nemám rád, když někdo něco nakousne a pak to nedopoví. Takže pokud to nemáte taky rádi, tak teďka si tam dejte mute. Toho YouTube tam dole přeškrtlej repráček a až končí tenhle vstup, tak si to zase puste ten zvuk. Ale mně se včera stala jedna taková věc, hodně zásadní a podstatná. Fakticky bych v tuhle chvíli tady asi nebyl, nenatáčel bych tohleto video a měl bych ale úplně jiný starosti. Udělal jsem jednu obrovskou chybu, která mě nenapadla, že bych mohl vůbec udělat po tom, co jsem vlastně vystoupal na nejsevernější bod. Říkal jsem si, jo, všechno dobrý, tak jsem asi trošku ve spěchu udělal jednu velkou chybu. Mý zkušenosti najednou šly úplně do kša a všechno bylo špatný. Mohl jsem mít obrovský problémy, obrovský, fakt jako vážný, myslím až jako ohrožující na životě. Ale naštěstí to vyšlo dobře a jenom jsem to chtěl víceméně zmínit. Určitě to i neřeknu do videa, protože na internetu jsou různý lidi, takže o tom mluvit takhle nechci, ale s ostatními si pak o tom osobně určitě podělím a řeknu jim, o co se jako jednalo, ale byl to teda obrovský problém. No, takže tak. To jsem jenom chtěl, aby v tom videu bylo, aby kdybych to třeba já viděl kdykoliv ještě potom, abych to měl na paměti, abych si tohleto uvědomil a je to opravdu podstatná věc, proto už potom jsem se ani k vám nepřihlásil znovu ze stanu a už jsem to vlastně nechal, ten den se už natáčel. Takže okamžitý propad z euforie při příchodu na nejsevernější bod na nepříjemnou stranu a pak zase návrat. Takže klasická životní sinusoida nahoře dole, jo? Tak to jsem ještě jenom si řekl, že tam ten výstup udělám. Konec. Zásuvka. Super. Tak to jsou hodně povedený vlaky. Prahesky. Vagóny. Jak můžete vidět, i ten dopravce Arriva využívá stejný mapový podklady. Jsou to od seznamu mapy.cz. Takže i ve vlaku mě bude navigovat tato skvělá platforma.
záchody mají taky hezký a prostorný, tolik místa, to bych nečekal. 597 bodů, 566 bodů, 409 bodů. Já už nebudu mít příležitostí, jak natočit ještě nějaký rozlučkový video, takže jsem využil tohohle prostoru tady ve vlaku, který směřuje na Kolín, takže tam je cílovka tohohle vlaku. Já vám chci moc poděkovat za pozornost, moc jsem si to s váma užil, doufám, že i vy se mnou. Chtěl bych vás poprosit, pokud se vám ty videa líbí a napadá vás někdo třeba ze svých známých, kterým by ho taky to mohlo zajímat, nebo mu to mohlo něco říct, nebo se zajímal o pohyb v přírodě a podobné věci, tak mu prosím pošlete odkaz, ať na to mrkne. Jinak choďte do přírody, užívejte si to, je to super, čeká nás léto, nebo už tady je, tak nezapomeňte na to, udejte si na to čas a mějte se moc fajn. Ať se vám daří a věřím, že se brzo uvidíme u nějakého dalšího videa. A kdyby třeba někdo z vás chtěl nějaký takovýhle podobný hajk vyrazit, tak se mě určitě pozvěte. darmoslab.com, to vy znáte, tak klidně napište. Takže děkuju moc ještě jednou, užijte si zbytek dnešního dne a dnů dalších a já se budu někdy příště těšit na viděnou. Mějte se.